světky ještě o sklenku. Na stanici stroje a učka, jestli teda by se proměnila jako hasiča na papereče a na hedici a zkusila nám teda asi dáme teda takové toho zvolu dělat, no tak. Jde stát, abych nemusel až nahoru. Nebo na žetlíku máš určitě druhý klíčku. A to vím, že to vyhodí, že to to možná, že tady uvažují. To mě zrovna na to své rozhodnutí. Už jsi si vybral, pojď. Aho. Tak jak jsi si vzal? Tak si vzal na svůj, jestli si vzal do dvou. Je, to je škoda.